Přes den. Barvy. Zářivé. A zvor, jako když jdeš čůrat? Ne, já čurám skrz. Jo, používám. Asi prádlo třeba. Oboje je hrozný. Asi novorozenec je lepší, víc spí. Lepšího jedlíka. Jasný. Šlofíka na masáži, ale šlofíka. Na masáži jsem nikdy nebyla. Skáčou po mně děti, to je masáž. Na Lego kostičku, klidně, několikrát. Budu po ní skákat, klidně dokola. Reality show. Love Island. Love Island a zráci. Ej! Kafe, klidně. Já moc kafe nepiju. Ale ani prosecco. Asi nakoupit. Jo, prosecco. Asi dělat, jo, mě to nevadí. Já jsem pracovala v pizzerce dlouho, já umím vařit. Pro sebe, no, nevím, jako chtěla bych říct s rodinkou, ale radši pro sebe.